Já, Honzo, začnu tím gólem, který si tedy nedal, ty popíšeš tu situaci. Jo, tak my jsme se rozhodli na tréninku, že trošku změníme přesilovou hru, že to trošku budeme hrát jinak. Tam akorát jsme malinko zaimprovizovali, tam Hořák skvěle vybrusil třetinu. A já jsem se tam našel prostor na tý modrý, zamával jsem, aby mi to dal. A pak už z vole jenom střela a to mi to točoval. Takže dobrý gól. Ty jsi potom šel teda za rozhodčím, ať opraví toho střelce. Jo, David mi hned říkal, že to točoval, takže nebyl důvod, proč tam nejít, jo. Ty tedy čekáš dál na svůj první gól, není to pro tebe takový svazující? Ani ne, tak jako já musím teda říct, že za stavu šancí jsem neměl, spíš se snažím vytvářet ty šance a když kluci budou dávat góly, tak je mi úplně jedno, jestli je budu dávat já. Pak třeba to přijde v nějaký pravý moment. No. Dneska se nedá říct, že by ty Benátky hrály nějak líp, ale přesto vás dost jakoby zkomplikovali vám minimálně tu první třetinu, kde se to potom zlomilo? Tak trenéři nám už říkali, že mají stejně budu jako my, takže to bude těžký soupeř. Kvalitní a já musím říct za sebe, že mě trošku překvapili, že hráli fakt dobře. Byli docela takový agresivní, jako napadali nás a nám to trošku dělalo problémy, fakt hráli dobře, no. Akorát my jsme vždycky dokázali nějak odpovědět, tam asi byl důležitý ten gol od Machyho, jak dal na konci té první třetiny, co na těch 2-2, což bylo hodně důležitý právě a pak si myslím, že jsme převzali jakoby trošku útěže a začali jsme tam dost kombinovat, v tom pásmu jsme měli výborný pohyb a jim to dělalo problémy a z toho vyústily ty góly, takže super práce. Oni tam mají dost mladý tým, průměr mají věkový 21 let, dneska hráli 16-letý, 17-letý kluci, bylo třeba na nich znát, že se chtějí na vás ukázat? Jo, tak říkám, já fakt je musím pochválit za to, jak hráli, mě jako samotného překvapili a nepřišlo mi ani, že by byli vůbec nervózní, jo? Že oni i ty přesilovky, co měli, podrželi, dali si to na ty vole, kombinovali výborně, jako fakt hráli super, jako já musím fakt pochválit. Potom oni ještě se stáli na rozdíl toho jednoho gólu, nebáli jste se třeba, aby to ještě nevyrovnali na konci? Tak my jsme si říkali, že to můžeme zkomplikovat, ty konce, párkrát se nám to stalo i přípravě, ale jako my jsme si hlavně říkali, na té střílejce nepanikaříme, prostě ať hrajeme dál a věříme, že nějakou tu sílu máme, takže že nechtěli jsme to podcenit nebo takhle, že fakt říkáme, hráli výborně a my jsme si to museli pohlídat. Bylo to takový drama až do konce zápasu, tak si myslím, že i pro lidi je trošku dobrý, takže pro nás trošku méně, ale zaplať pánu, ty tři body jsou. V sobotu vás čeká Přerov, možná s Jardou Jágrem, těší se na tuhle variantu, kdyby nastala? No, tak jako to je asi na něm, jak se rozhodne, jestli bude hrát, ale pro nás to bude asi trošku jakoby možná zážitek, ale nesmíme to takhle brát, jakoby úplně musíme se soustředit fakt na sebe, prostě jenom abychom koukali na ní, to by byla blbost, jo, ale jako asi to bude hodně atraktivní pro lidi a uvidíme, jestli nastoupí.